A nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval vzácné trio, které přijde jako první host, a kterým je Richard Miller, Michal Kocáb a Ondřej Soukup. Kluci, proč jste si hned sedli? No nevím. Tady se chvíli stojí a klaní a vy jste hned hačí, jako. To vypadá, že jste nějaký utahaný, nebo co? No. Jo? To jsme. Ne, ale máme tak... za sebou 6 koncertů, víš? Už jich máte 6 za sebou. Z 35. Už jsme vyčerpaný. Ne, tak to já věřím, ale ono je to unikátní projekt. Já jsem o něm ani nevěděl. A když jsem se o něm dozvěděl, tak jsem o něm chvíli přemýšlel. Protože bylo dřív, že třeba jel starší muzikant a měl mladou zpěvačku nebo tanečnici nebo tak. Ale takovejhle náhrn starších muzikantů, to jsem ještě jako neviděl. Já nevím, jak to ale... Richarda napadlo. A to Richarda vlastně napadlo. Vzal, ano, on si vzal dva starší zpěváky. Ale on byl vždycky avantgardista. On byl richardický avantgardista. Jezdil s Adélou, to byla talk show se zpěvem a teďko dva muže. No. Ale není to z těch obav, že by mohl být taky ten nějaký Me Too malér? No něco. Ne, no tak Me Too určitě nebude mezi námi. Mezi náma, myslíte, Honza? No hele, možný je všechno, ale pro... je to... Viděl bych to jako, že se tím Richard cichruje, že s váma nic takového nehrozí. Je to... No ne, no já jsem strašně šťastný, že jim nevadí, že jsou o 10 rokov starší ode mě. Jo, tak no, ne, jste hledal někoho staršího. No, tak... Přibližně, ne? Ty, a Ondřej je. Ondřej je dost starý. Já jsem tak potom 10 let starší. Já to potom uvedím na pravou měru. No dobře, a jenom tak stručně, tak máte turné, že jo, po Česku i Slovensku. Už jste byli na Slovensku teď, ne? Teď na Slovensku, no. No a teď bude v Česku taky. A jenom tak stručně, kdybyste lidi seznámili, na co se můžou těšit, protože tam jsou písničky z Richardova alba. Ne, tak motivace každého je trošku jiná. Richard, Ondra svoji motivaci osvětlí. Ale pro mě to bylo vlastně jako takový dárek sobě a možná i některým lidem k 30 letům výročí sobotové revoluce, protože já pořád vzpomínám, že v té době jsme byli Čechoslováci. Já vím, Češi a Slováci. Jo. A teď nejenom máme možnost trávit celý podzim na Slovensku. A to je přece krásný, ne? Ne, to jo, na Slovensku no. Trávit jakýkoliv čas je krásný. No. Kor pro Čecha. No ale tak co tam je za jaksi ten hudební obsah? Tak tam je taký ten hlavný motiv predovšetkým v dvojici pánov Habka Horáček. Aha. Lebo to koncertné turné má podtitul Šanzóny a iné piesne. Šanzóny a iné piesne. Aj keď pravda je taká, to mi vždycky hovorila pani Hegerová, že šanzón vlastne nie je nič iné ako po francúzsky pieseň. Áno. Takže ja si myslím osobne to isté, len mám pocit, že tá pieseň by mala mať... keď už teda nič iné, aspoň trošku hlbší charakter. A my tam spievame pesničky z albumu Habka Horáčka v penziónu Sviet, ale takisto aj moje pesničky rôzne. Aha. Ondřej tam spieva svoju pesničku. Je to také, povedal by som, veľmi, veľmi spontánne. No ale ja som si tady udelal, ja to normálne nedelám, ale tady som si udelal, že jsem je poprosil, ať mě ukážou, co jste namluvili na tom začátku. Oni se tady vždycky každých těch hostů ptají, víš. A já jsem říkal, na co oni říkali tady chlapíci. A oni říkali, my to máme. Tak to bylo téma, který by vás zajímalo, co se týče Jana Krause přímo. Máte otázku na něj? Kolik má za to peněz? A ještě já nemám dostatečně zmapovanou výměnu těch jeho žen. Jo, takže kdyby o tom mohl pohovořit ještě jako, ono to určitě proběhlo v různých, ale vzhledem k tomu, že nejsem dostatečně jako sečtěný v těchto těch časopisech, tak to by mě docela zajímalo, a jak to, protože to byla zajímavá taková výměna, prostě já jsem taky zažil v životě několik výměn, ale většinou jsem byl vyměněn jenom já. Ale on to měl tak jako, že to bylo, ten change byl vzájemný, takže to je myslím docela zajímavý téma. A mě zase zajímá, jaké procento, já ho mám velmi rád, jo, musím říct, že to je jako můj vlastně zásadní dlouholetý kamarád,
Ale jaké procento v jeho otázkách a úvahách je škodolibosti? No tak to stačí, tak já vám to rád zodpovím. Dobráčci, jsem rád, že vás sem pozvali. No, já si pamatuju totiž, ty máš takovýho agenta, který před každým takovýmhle rozhovorem nás vyslýchá. Celý kurikulum víte. Což jsem jednou podniknul a ty ses mě celou dobu potom ptal jenom na moji pleš. Ne, já jsem se ptal na to, jak si děláš vlasy. No, jak si děláš to? No, protože, no tak to, co dělá ten agent, to je tak jako navíc. Z toho se nedá vžít. Ne, ale tak já bych vám to rád zodpověděl. Začal bych těma penězma. Tak, Richarde, co myslíte, mám víc než vy, nebo stejně, no, nebo míň? Tak já myslím, že víc. Ale víc jako jakým rozměru? Ročně nebo za pořad? Za pořad. Za pořad. A ročně? Tak to ani nepočítám. Takhle, problém je, že já nevím, kolik máte vy. To nestojí za to. No, já nevím, ale tak řádově, no tak... Menší domek na Slovensku, větší domek na Slovensku. Koliba. Je to naozaj, naozaj neuvěřitelné, ale já nevím, aký mám honorár. No tak, to jste na tom velmi dobře. No, já prostě dostanem raz za čas peniaze, spýtam se, za jaké období to bylo, je mi odpovedané, ale že by som prostě věděl dopredu, že ideš tam a tam vystupit za tolko, to nevím. No to ne, no ale tak když to pak přijde, tak to vidíte, kolik přišlo. Ano, přijde. No na to se ptám, mě je jedno, kolik jste si plánoval. Přijde jiná částka. Cože? Vždycky přijde jiná částka. No to je jasný, no tak bodej. No, nemůže chodit pořád paušálně jako milion týdně nebo co. Jasné. To nejde, musíte pracovat a podle práce, že jo, tak no. Ale tak, když to sečtete, je to na kolibu menší v Tatrách? Domek? No, nevím, co to je koliby. Takhle, kde vy bydlíte, Richarde? Já bydlím v Bratislavě. V Bratislavě. Bytě. V dome. Domě. Kolik stojí dům dneska v Bratislavě? Podle to jaký. Dejme tomu takové jako ten váš. Kolik tak jako by mohl? Plus, tak, minus. Tak ku 2 milionům. Ku 2 milionům. A tenhle dům, co v něm bydlíte, ten je váš? No, je můj, ale zároveň patří bance, které platím těžké... No, těžké úroky, co jste si domluvil. No, veď, ano, ale jsou těžké. Richarde, ale vy nějak nerad platíte. No, a kdo, vy rád platíte? Jo, jo. Ano? Ale tak já myslím, když jste se ptal, kolik za to mám, tak já myslím, že... Když to ale nebude... já jsem se na to spýtal len tak. Zvukám. Já vím, že jo, ne, já jsem chtěl říct. Že si nemyslíte, že jsem zvedavý na vaše príjmy. Ne, to si nemyslím a já vám taky nechci kazit náladu. Já si myslím, že nebudu mít víc než vy. Že jsme na tom stejně. No tak dobré. No. Když tak se pak můžeme uklidnit vzadu ještě. No. Ondřej se ptal na tu výměnu, no tak on říká, že byl vyměněný vždycky sám. Já jsem nebyl nikdy vyměněný. Vy jste vyměnil? Ne, já jsem se dostal do situace, kdy jsem zjistil, že všechno se mění. A protože jsem člověk, který rád in a cool a jde s dobou na nějaký starý paprika, tak i v těch vztazích se snažím vycházet vstříc všem, co se mi zdá pro ně dobrý. A sám se uskromním. Ale jinak oni to popsali mockrát, ale každopádně skončilo to tak, že já jsem s Ivankou Chilkovou, s kterou jsem rekordně dlouhou dobu, já mám pocit, že jsem s ní díl, než co jsem živ. Předtím jsem byl s Janou, to je matka táme třeba Davida. Je to její podle mě nejhezčí období, podle mě. Je možný, že ona si to nemyslí, jo, ale to je jedno. A tím bych řekl, to je velmi skromný, plachý život takového kočkodánka, který se jenom stará. Žádná z těch žen by nemohla říct, že se o ně nestarám. Ale vy se taky staráte dobře, ne? Já jsem se staral o všechny své ženy. No. Ale oni tvrdili, že jsem nebyl doma vůbec. Jo. Ona to je jedno, když se staráte, pravda. Nemusíte být tolik doma. No právě, a oni to ocenili všechny po svém, jak jsem nebyl doma, protože jsem se staral.
Ano. Tak prostě najednou jsem byl vyměněn. Aha. Jo, čili to je takový trošku, jako připadalo mi to trošku nefér. Tak já nevím, já teďka, že moje první žena mě vyměnila za Itala, druhá mě vyměnila za Bulhara a teď já čekám, za co budu vyměněn u své třetí ženy. Za Turka. Michale, to jsi byl vyměněn ty. Ty! Ale... Ještě musím říct, Honzo, že zajímavá věc, protože mě teďka Michal trne, abych nebyl vyměněn. Počkej, ale to řeknu já. Vy si tady libujete, jak si vyměňujete a tak dále. A já jediný na tom doplácím. Dopadám jak blbec, pač já mu byl na všech třech svatbách jako svědek. Ano. Komu? Mně? Ondrovi. A já v tom mám úplný bordel, která to je z těch žen. No to seš nedůvěryhodnej, když svědčíš každému člověku. Právě, ale jak já teď jako syn faráře vypadám, že chodím ručit za ten vztah. To ani neříkej, že jsi syn faráře, ti mu ubližuješ. A za pár týdnů nebo měsíců už tam zase jdu znova, že znova ručím za ten vztah. Jakmile volá Ondřej, tak víš, že budeš svědčit. A ještě ty dárky, že? Ale ty jsi tady jako dobře do toho vletěl s tím svým tureckým příběhem, ty to máš z nás takový nejromantičtější. Ne, ale to se týkalo teďko toho. Já vím, ale já se chtěl připomenout, že i ty máš hezký příběh, takový romantický, že jo? No tak já mám hodně romantický, protože jako ministr pro lidská práva jsem zejména dbal na to, aby se s úctou přistupoval k menšinám a k různým národnostním skupinám a tak dále. Co jsi dělal do mrtě? Co jsem dělal do mrtě, až do toho okamžiku, kdy se zjevil Turek. A najednou mi trošku ta... Najednou mi trošku ty práva těch menšin zkysly na jazyku. Musíš to lidem přeložit, oni to tak neznají. No. On ti odved partnerku, ne? No, odved Lejlu, ale... no, to je jedno, no tak co mám říkat teďko, že jo? Já ještě na rozdíl od vás... Počkej, to byla tvoje třetí žena, ne? Ne, druhá. Kde bych se na to zmohl, druhá. Prosím tě, druhá žena. Já jsem v tomhle tom velmi... Tě přeceňoval, no. Velmi umírněný. Jo. No. No a Richard je šťastný. Já? Co se týká těch výmen? No. Tak já jsem vlastně nebyl nikdy vyměněn. Ne? No ne, no, lebo já jsem byl pouze jedinkrát svadobně oddán. A to ostatné potom už bylo také milé. No ale tak, ale žijete si dobře, Richarde. Spokojeně. Ano. Ondřej, žijete... Já jsem šťasten, ale to jsem se tě chtěl... Byl jsi oškubán, nebo jsi nebyl oškubán? Může být člověk neoškubán. No právě, že nemůže. Jsme škubánci všichni. Počkejte, než si vyjasníme, co je to oškubán, jako... Oškubán jako do mrtě, myslíš? Oškubán. Jako do té tašky s kartáčkem? Na rejstříku, jak se jmenuje, rejstříku nemovitostí, těch nemovitostí pár zmizí. No. Některá konta také zmizí. No. Prostě to je oškubán. No dobře, ale jako do jaký hladiny? Jako... Byla mu jen uniforma, podívej. No ale má vyznamenání. No ne, tak byl jsem slušně oškubán, ale to jsem se chtěl Honzo zeptat, no. Jak to je finančně při těch výměnách, protože no. Tam jako vlastně je to 50-50, tam se neškube. Ne, to je jednoduchý. Základ je vybírat si ženy, kterým na penězích nezáleží. Aha. V tom jsem byl vždycky mistr. Jo. Druhá věc je, ženám, kterým by na penězích záleželo, ty by se se mnou nikdy nebavili ani minutu. Proč by to dělali? No a teď vám něco řeknu. Vy jste, že jo, vy vlastně mou druhou ženu, s tou jste chodili do školy, ano, že jo, tu no. Znáte velmi dobře. Takže asi víte, že to nebyla žádná zlatokopka, to rozhodně nebyla ne, to prostě ne. Sběratelka, opravdu ne. To bych neřekl, no. Ale my se měnějí ženy. Ale... A teď, kdybych měl zlatokopku, tak tady nejsem, protože nemám co na sebe prostě, nemám nic. No zpátky do romantiky. No, ano, do totální, ale... Do totální. Bez proudu, bez ničeho. Ale to tak je, to je příběh, tak to je lidský příběh, že jo, Richarde? No, určitě. No. Richard o nic nepřišel. Takový od srdce příběh. Já jsem o nič nepřišel? No. Já jsem seděl v autě...
Ja to poviem, lebo je to pravda. Zazvonil mi telefon, som zdvihol a tam bolo, že dobrý deň, tu je banka XY. Prosím vás veľmi pekne, je tu vaša pani manželka a vyberá úplne všetky peniaze. No a ja samozrejme ako veľkorysý... A dobrá banka, že zavolala. No veď, ja ako veľkorysý muž som samozrejme pritakal, že áno. Jo, opravdu? No jasne. A byla to pravda, jo? Byla to pravda. Tak ale taky to k tomu patří, no. Ale ono se říká, že správnej chlap má odejít opravdu jenom ano, s taštičkou. A s kartáčkem, no. A s lehkým oblečeným ano. A tím to končí. Takhle, záleží, v kterém věku jde. No, prý v každém věku. No, v určitém věku samozřejmě dobrý, aby si hledal třeba už skládku nebo něco takového, kde ho nikdo nebude otravovat, ale samozřejmě v určitém rozpuku je to docela hezká procházka osvobodit se od minulosti a začít na novo, no. Ale tak, pánové, zase na druhou stranu, tohleto, že si můžete takhle dopřát takovýhle koncert, to je krásný. No nicméně, aby lidi viděli, co budete zpívat, to jsme se domluvili, že budete tak laskaví, pánové, a na závěr toho sedánku nám zaspíváte. No ale abyste byli v plné síle, tak by bylo lepší, kdybyste si možná šli na chvilku odpočnout, určitě se neurazíte. Ne. A my vás za chvilku zavoláme znovu na tu píseň jako poslední hosty. Optimum. Dobře. Richard Müller, Michal Kocáb, Ondřej Soukup.